Vítejte do nového videa, máme tady přespávačku ve fitku. Tady pojďme to pumpnout, vole, já chci spát jenom. Dobře, pojďme na to. Takže máme tu takovou výzvu, dáváme 1000 opakování na bicák, takže uvidíme, jak nám to půjde, jsme na to 3 tady, máme tady Jidáše. A u toho vám dáme nějaký tipy možná. Teď jsme odjeli stovku, takže vždycky si jeden stoupnout dá 20 opakování a potom přidáš štafetu tomu dalšímu. No nejhorší je, že vlastně pojedeme ještě 900 opakování. To mě vůbec jako bylo to. 20. Pojď dáš. Máme další 20. Tipy a tracky ode mě, jo? Tak hlavně nejezděte pneumatiku. Protože já ty bicáky vlastně moc necvičím jako. Nejvíc udělá ta genetika asi, nebo jako velkou jakoby... Pony má velký bicáky, vole. Já mám velký ruce, ale myslím si, že to mám hodně, jako geneticky. Jo? A samozřejmě nějaký typy jako existují, jak cvičit. Takže máte prostě biceps, dlouhá, krátká hlava, pod tím máte vlastně brachialis, což je vlastně sval tady takhle jakoby na té pažní kosti a když budete cvičit ten brachialis, tak vlastně vám jakoby to ten bicák trošku vytlačí, jo, a ten brachialis se vlastně cvičí, když máte jakoby takhle neutrální úchop, když budete mít takhle ruku v pronaci, tak to bude cvičit hlavně jakoby předloktí, takže tady ten sval, tady se jmenuje brachioradialis, jo, klasická jakoby supinace, tenhle ten tahle ta pozice bude vlastně cílit na klasický jako biceps. Já u bicepsu bych střídal jakoby ty úchopy, takže jel bych normálně vytáčení, potom bych jel neutrál a potom bych jel i tu pronace, abyste měli i předloktí, protože nechcete mít jenom velký biceps, chcete mít i velký předloktí. Dal jsem 40, jo? Dal jsem 40, nekeci a pojď. Tak pronace, bo. Samozřejmě triceps dělá jakoby větší části ruky. 40. Jako větší sval. Už jsem byl v triceps. On je větší, že má 3 hlavy, biceps má 2. Ale biceps, dlouhá hlava, se ti upíná vlastně do ramene. Takže když si Honza utrhl bicák, tak měl jako hodně problém i v rameni, protože jsi utrhl tu dlouhou hlavu u toho úponu. Oni ani přesně nevěděli, jak jsem si to já utrhl. Ale nejspíš ten brachialis to asi přežil. Takže já jsem si utrhl vlastně... Ono se to tady sjíždí dohromady, ne? Ty dvě hlavy. Jo. Tady je šlacha, která se upíná na ten radialis, na tu vřetenní kost, která vlastně na palcové straně a otáčí se vlastně přes tuhle kost. Takže když já budu vytáčet ten biceps, tak vlastně ten bicák se na ní upíná, takže on bude dělat tenhle pohyb. Takže... Neutrhla šlacha, mi se jakoby... Bříško explodovalo. Bříško. To se mi taky často stává. Což je možná ta lepší varianta. Tobě exploduje dost často, děl. Ne bříško, vole. Bacha, vole. Což je ta lepší varianta, že se ti jakoby natrhne bříško, protože jako? To není jako v té šlaše, nebo aspoň si myslím. Máme 200, ne, pokud vím? Asi jo. To asi dobře pumplej. Máme 200, já jsem dal 40 opakování předtím, ale teď už to nebudu dělat. A taky, pokud jste chytrý a jako cvičíte nějak smysluplně efektivně, jo, třeba do selhání, nebo blízko selhání, tak taky má vliv na tu hypertrofii. Což je spoustu faktorů, ale genetika taky. Proto hodně chytrých cvičí, že jo, taky. Vlastně selhání je ten vlastně stimul, který vlastně podporuje hypertrofii, protože to přidá vlastně, nebo ten signál z toho selhání vlastně přinutí ten mozek tam vytvořit tu hypertrofii. Všechno je podřízený jako centrální nervový soustavě. Ty máš vlastně druhý svalový vláken, rychlý, pomalý, a já když budu cvičit minutu a půl, tak budu cvičit jakoby ty pomalý svalý vlákna v uvozovkách. Ale když budu mít těžší váhu, udělám 30 sekund tu sérii, budu mít 5 až 7 opakování, tak pak vlastně budu víc cílit na ty rychlý svalý vlákna, které jsou jako rychlejš unavitelný. Takže vlastně zacílit ten sval ze všech těch úhlů, ze všech těch jako wide range of reps, že velký počet opakování, malý počet opakování, 5 až 7 a potom víc opakování. A ten stimul, aby vytvořil tu hypertrofii, musí být, jako aby se adaptoval na to. Takže když já budu cvičit a mám v sobě dalších 5 opakování, tak vlastně já neudělám tu hypertrofii. Potřebuji být na té hranici, kde už je to pro mě těžký, když třeba selžu, to je nejlepší, protože pak ten mozek nechce selhat, chce vlastně, abych jako to dal příště, proto tam vytvoří tu hypertrofii. Tak ty nemusíš jet úplně jako velký počet sérií.
To by stačí jedna série. Takže do selhání? Jo, jedna série do selhání. Objem té práce, jako jo? Ne, nemusí být velký objem. Protože proč já vlastně tomu mozku budu říkat, nebo budu selhávat víckrát na stejném počtu opakování, pak je to vlastně zbytečný. To je jako, že já mu řeknu, že jsem selhal, nebo ten sval pošel signál, že selhal, a vlastně pošlu mu ten signál víckrát. To je jako blbost. No, pracovní do selhání. Jo, takže já to třeba dělám, já dělám třeba systém ISF. Říkám I jako iniciální série, což je vlastně jakoby rozcvičovací. S je selhání, takže já selžu na nějakém počtu opakování, který si určím. Může to být třeba 12 opakování. Takže nemusí to být přesně 12 opakování, může to být třeba 10, může to být 14, ale to zhruba to 12 opakování. Ale pak tam ta poslední série je F, a to je jako feeder. A feeder to dělá třeba Rich Payana, vlastně, že jako krmím ten sval tou krví. Takže já uberu váhu a jenom se napumpuju. Že když já tam naženu novou krev, tak tam naženu kyslík, naženu tam živiny. Já bych si vybral třeba dva cviky. Jeden prostě klasický třeba takhle. Potom bych jel třeba ten neutrální uchop, nebo na klace, to je jedno. A prostě chtěl bych selhat na tom. Takže můžu si vybrat, že se ležu na 12 opakování, anebo potom vlastně třeba si vezmu kladku, trošku změním nastavení toho lokte a třeba se ležu takhle. 320, jo? Ty jdeš 340 teď. Měli byste cvičit těžký kladiva, protože brachialis je důležitý pro silový výkony, to znamená neutrální úchop. Pak byste měli cvičit bicák prostě třeba různě s opřený volavici, abyste dostali ten biceps fakt do toho maximálního protažení. No, protože bicák se opíná až pod to Ne, ale jakoby, ty když se opřeš takhle o záda na šikmo, tak dostaneš ten bicák takhle hezky prostě do toho maximálně protažím, protože ten bicák ti jdeš pod to rameno, že jo? A jedeš to prostě v tom, že to jako kdyby jedeš takhle za tělem. To je dost dobrý a já bych cvičil bicák taky hodně s expanderem a jako hodně excentrický opakování. Jo, jo. To znamená vlastně, že třeba si dopomůžeš těžký expander a pak to jako pomalu pouštíš. Jo. Tím nakrvíš ten bicák i mnohem víc jako a má to jakoby podle mě i jako větší efekt než klasický jako opakování. Jo. A jinak bicák je doplňkový, pojď ještě, já pak padu. Je to jako doplňkový sval, to znamená, když půjdeš na trénink, kde se totálně odkouříš ty ruce, prostě pojedeš do extrému, tak nemůžeš čekat, že druhý den budeš benchovat nějaký mordy nebo cokoliv. Prostě bicák je doplňkový. Bicák prostě, nebo třeba takový ty různý cviky a všechny ty hlavy a tohle to řeší většinou kulturisti, který třeba vidějí, že tahle hlava je, není tak OK, jako třeba ta vnitřní nebo něco, tak se snaží to jakoby dohnat ten, víš, jako aby to měli fakt jakoby podle těch svých představ, ale i v té kulturistice ten biceps není tak podstatný. Podstatnější jsou ramena, záda, nohy. Jo, takže jakoby není třeba cvičit tolik toho bicepsu. Stačí ti klidně jeden cvik, nebo třeba dva, nebo nějakou variantu, je to jedno. Jo, ale samozřejmě zaměřit se hlavně na triceps, už to dělá v větší části ruky. Tam je mi 400. Jo, jsme skoro v půlce. Protože ten biceps sekundárně se zapojuje u tréninku zad. Často, často. Nebo výborný cvik je třeba přítahy jako v supinaci, jakoby takhle. Normální přítahy, to je třeba za mě jeden z nejlepších cviků na bicák. Bicepsům kladou důraz nejvíc ty lidi, který vůbec nemusí. Který chodí na diskotéku. No. To něco, já bych ale třeba víc cvičil triceps. Pak třeba 2:1 bych cvičil triceps než biceps. Tak to je jasný. Tricák musíš cvičit víc než bicáky, protože bicák se vlastně stahuje, zkracuje, tak ty to musíš tím tricákem dohánět. To je stejně jako prsa a záda. A já si myslím, že triceps má jako větší carry over do těch cviků, jako je bench, jako jsou tlaky, jako je prostě jako všechno, ale jako biceps, kde ho využiješ prostě? Stejně, když chceš mít na diskotéce. No to jako spíš můžeš jako machrovat na kluky. Objem té ruky dělá triceps. Prostě, kdo má velký triceps, tak to prostě dělá mnohem víc, mnohem jako větší ruce než bicák, takže jo. Takže jako a pozování, to je nejhorší. Za mě nejhorší trénink je učit se pozovat. Víš, Hanzi? Že jako, jako mít tu izometrickou kontrakci, být zapnutý, v tom to je prostě, to je náročnější, jak normálně tady to, teda, pomalu. Easy úplně. Yes.
Ne, izometrická kontrakce je, když se ti neskracuje délka toho svalu. Ale jako zapnutý, že tohle je izometrická kontrakce, tohle je koncentrická, tohle je koncentrická a tohle... Kolik máme, hoši, jenom? Je excentrická. Kolik máme? Důležité je uvědomit si třeba ty vztahy těch svalů, protože když my budeme cvičit biceps, tak ho cvičíme koncentricky, ale triceps funguje taky, ale funguje jako recipročně. To znamená, že on se jakoby musí jako inhibovat, to řeknu česky, on jakoby se povoluje. Že on, když já zatnu tady, tak on tady vlastně triceps jako, jako relaxuje. Jo, což má... Když jdeš takhle, tak biceps dělá excentrickou kontrakci. Že brzdí. Záleží, kde je vektor, kde je zátěž. Takže já když dělám koncentrické opakování, tak triceps udělá excentrické opakování. Tím, že on vlastně brzdí. Brzdí ten pohyb. Takže tam jakoby oni pracují oba dva ty svaly. To není, že... A když cvičíš tricák, tak zase bicák. Jo, jo. Tak se prohodí. Teď jsem změnil úchop. Teď zase jakoby... Jsi taky měl Hanzi úchop? Nebo ještě ne. Furt jdu kladiva. Myslím, že na kladiva zvedneš daleko víc. Máme 800 opakování, Honza jede teď 820. Končím tady v polovině a už to nedokážu domačkat. Musíš si to zasloužit, to jít spát. Krap, víš co, protože přeto budeš ležet také na břiše a budeš také ve vzduchu, protože nepokrčíš ruce, víš co. Krap, žijím hlda každý večer a nemusím popravit. Teď mám volně ruku, prostě úplně volně. Už má takhle má volně pokrčeno, že už to netáhne. Už prostě, když to chci proplout, tak už musím tricák hodně zapojit, abych to natáhl. Už je to tady. 760. Jdeš 880. 880. Tu víče, tak pojď na dvojku, ne? Ne, tu ne. Tak tisovku na tricák bych dal. Tak přidejte váhy tricák, ale ať je to vyrovnaný. Jo, tak... Ach ty vole. Mám asi přes 20. Fo. Co budeme teďka jecovat, kdo dá víc? No. Tak jo, teď už se blížíme ke konci, tak jenom dotočíme nějaký závěr. Jenom. A vy běháte po rukách. Jenom. Ty ho, vy asi cvičíte a já. Jo. Ne, vyber si, vole. Mám od přírody, vole. Honza je profesionální šachista. Jo. To je kam. Kamo, já už měl úplný... Z toho šibe tady. Já už chci jít spát, p***o! Klasický influencer, já ne? Se prostě chci furt jenom fotit. Fotit prostě, že jo? Tak to vyfoť. A nejseš úplně tak blbě, jak vypáš. Říkáš docela rozumný věci. Jo. Jo. Děkuju. Nějaký, jakoby, mezilopackový. U mě? Já jsem pro trakci, vej, hodně. Jo, hodně. Jo. Ty sedíš, takže bys měl být jakoby takhle a ještě hlavu bys měl být jako takhle aspoň. Jo, protože ty máš jakoby ten předsun. Jo, takže tohle tím jako... Předkus. Předsun. Ale já mám pásku. Okay. A ty když povolíš, tak jdeš takhle, víš. A ty se vrať zpátky. To je moc. Teď jsi moc. Tebe. Jo, a teď jsi jakoby v pohodě. Hele, a třeba to pásku. Pouk i ten utržený bicák. No jestli... Čemu je, mě se nomé dofouk. Má úplně přebouslý. Ne, ale mě se nomé dofouk bicák. Dali jsme si challenge 1000 opakování tady o půlnoci ve fitku, tak ještě něco dotočíme a můžeme jít spát. Určitě jste viděli u Hanze na videu 24 hodin ve fitku, tak se na to podívejte. A to asi všechno, ne, Hanzi? No. Natočili jsme asi nejzbytečnější teďkom trénink rukou a přitom jsme vám řekli, jak to máte dělat správně. Tohle byla ukázka, jak to nedělat, jo. Je to tak. A to doplňkový. Tohle bylo jenom na fotku, tohle byl trénink na fotku, takže pokud chcete dobrou fotku, tak tohle klidně. Pokud chcete takhle chodit, tak tohle to bylo dobrý. Když jdete jít na diskotéku, tak si... Jo, to je klasický páteční trénink. Rozumíš, když tě nebaví takhle furt pozvat s tím drinkem, tak prostě dáš 1000 opakování, ono to drží samo, víš co? Když ukazuješ směr na záchod, to drží samo pak. Tak jo, dejte like, dejte odběr a zase se uvidíme u nějakého víc sofistikovaného edukativního videa.
Takže, soudkyně Barbara, seš vinen.